Tohle byl teda pořádný bajkový koncert. Dějištěm mistrovství republiky v short tracku, nebo chcete-li krátké dynamické jízdě, se stal již po druhé Harachov. Pod skokanské můstky se tak opět sjela česká špička a o reprezentanty, kteří toužili po titulu národního šampiona, nebyla ve startovní listině rozhodně nouze. Tak já se těším, já jsem v podstatě tady ten závod dělala minulou za život, což bylo minulý rok tady na mistráku. A musím říct, že mi to bavilo, bylo to intenzivní, rychlý a prostě 20 minut plného šrotu. Takže se těším moc. Čekám, že to bude rychlej závod a nikdo si nedá nic zadarmo. Já bojuji vždycky o titul. Premiéra, tak jsem docela zvědavá. A zvědavých lidí tu bylo samozřejmě více. Největší favorit na zisk titulu, loňský mistr republiky Jan Vastl, se však zranil při tréninku a na zlato si tak brousili zuby jináčí borci. Bojovat určitě budu, vidíme, na co to bude stačit, sice ten short track je už na mě trochu krčák, větší disciplína, nicméně tady v Harachově to není lehký short track. Po dobrým startu, když to nepokazím, tak si myslím, že jsem schopný o ten titul bojovat a pokusím se o to. A jak to celé dopadlo? Prvním v cíli byl sice Honza, ale nikoli v Škárnico, ale zatloukal. Loňské stříbro tak letos proměnil v kov nejcennější. Jak náročný to byl závod? Náročný byl extrémně. Myslel jsem si, že to bude vždycky kopec se pojede, pak se oklepne, ale v podstatě mi přišlo, že se závodilo furt a že bych si odpočnul, mi to nepřišlo, takže těžký extrémně. No. To v elitní kategorii žen. Mistrovský dres majitelku neměnil a Jitka Čábelická si tak po roce užila své vteřiny slávy opět na stupínku nejvyšším. Nejela jsem úplně dobře, ale holky mi to trošku ulehčily, protože tam jedný zatáčce prostě nesmyslně trkly a asi to celý nějak zastavilo, spadlo, já jsem byla na vnějšku. Takže radost a tituly jsme rozdali a nezbývá, než vám popřát hezký zbytek prázdnin a příští sezonu to spolu opět rozjedeme.